Víš je, tupci. Ještě. Ne, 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 vedle, kluci. Regulárně ne, kluci, kluci, vedle, vedle, musíte tady, se jít. Tady se vejdu, já se vlezu ticho a umím, ne? Pozor, já jsem hasič. Ty jdeš za napadení úřední osoby, okamžitě sedět, vole. Kdo? Ty. Já ne, já jsem nic neudělal. Pane, my jsme se vlezli, jelikož jste se tady zamkl kolegu, odvezl jste ho sem v autě, když spal. Ale vy tam, tam nemáte co dělat. Vy tam nemáte co dělat, moc. Ve službě. My jsme říkali, jdeme k policistům teda. Zmizeli tři policisti a tři nové. Já mu to odstřelím ty dveře. Ne, kluci, když sejdete, hej, sejděte dolů a ty druhý dveře, pojďte sem. Tady, vedle je ještě jeden průchod. Jakej? No, ještě, jak je ta vejtřeska? Jak je ta vejtřeska, tak projdete, otevřete dveře a schodí, po schodišti běžte nahoru. Ale od nás má za feťáky. Typický policajti, ty vole, netrefej. No, no. Ale sundejte si boty, když skáčete dolů. Au, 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 můj obušek, můj obušek, au. No, máš dobrý, máš boty, máš nohy v pohodě? Kolego, chytám tě. Jo, jenom leju, vole, jinak. Počkej. Ale na co si dáváte vy dolů to pánky, veď, tak vám to hradí štát. To jo, ale budou je mít, taky ne, nedal dolů, že jo? Ne, budou je mít zničený, při dopadu ti máš zničený víc boty. Už no, víte? Čert. No. Pane, pojďte sem. Pane, pojďte sem. Kodej, ne. Pojďte sem, pane. Tady ke kolegům. Pane, co ta zničená kapota? S tou jste už přijel, nebo to už bylo? Nebo jste ty vole, že... nehodu? A, takže už to bylo, jo? Takže chcete říct, že jste přijel s touhle zničenou kapotou, ano? Flyne, přestaň, ty vole. A je to na hla... Co v pohodě? Nebuď dneska... Buď dneska hodnej, nebuď takový smrt, ty vole. Ale já si z nich dělám kozy. Já vím. No... To je kulíšek jedna a kulíšek dvě. Ne, ne, ne. Vypadně. Ty honíš, honíš. A tak, nahoru dolů. Nahoru kolego, dolů. Kolego, kolego, uhněte. Vypadně, ne, kokot. Ti dobré. Ty vole. A dolů. Mám mě... Ohada. A 1-0 jste vy, haleďte, bacha, civil. Počkej. To je nový hasič, taky civil.